Dobrý den, přinášíme vám aktuální informace z Otrokovic. A právě toto zpravodajství bude trochu atypické. Budeme se totiž věnovat svátku všech učitelů. Každým rokem se v Otrokovické besedě koná ocenění těch nejlepších pedagogických pracovníků. A my jsme byli samozřejmě u toho. Rada města Otrokovice letos ocenila celkem 9 pracovníků ve školství. Mezi nimi byli 2 volnočasoví pracovníci z Domu dětí a mládeže Sluníčko, 1 učitelka z mateřské školy, 3 pedagožky ze základních škol a 2 představitelky středoškolských zařízení. Konkrétně pedagožky z gymnázia a střední průmyslovky. Cena v kategorii pedagog do 33 let pak putovala do základní školy TGM. Rada města udělila také zvláštní cenu, kterou si převzala pedagožka také z otrokovické TGMky. A při slavnostním odpolední, kdy se předávaly ceny, došlo i na zábavné vstupy a rozhovory. Samozřejmě s učitelskou tematikou. Učil tě někdy tvůj otec? Dobrý den, chci zvednu. Já na úvod si dovolím všem poblahopřát k našemu svátku. Ještě se považuji za pedagoga a přeji všem, aby ještě hořeli a dokázali zapálit. Protože prosím vás, to je to asi nejdůležitější, co by ten pedagog měl udělat. A k té odpovědi, učil mě můj tatínek matematiku, musím říct, že jsem toho rád, protože ji učím i teď. A maminka mě vedla ve variacích, takže to rodinné jaksi zázemí bylo velké. Na druhou stranu na svých bratrech mohu dokumentovat, že se to nevždy podaří, protože můj nejstarší bratr, aby se vyhl té rodinné anamnéze, utekl do Ameriky a živí se jako počítačový expert. A ten mladší, který vystudoval taky pedagogiku, nastoupil do soukromé střední školy a protože v prvním pololetí dal z 15 žáků 14 pětku, tak ho vyhodili. A živí se jako počítačový expert. Takže to zůstalo na mě. Takže já jenom chci říct, že ten vliv je obrovský. Na druhou stranu jenom takovou perličku. Moje dcera chodí do první třídy na základní školu Mánesova a musím velmi poděkovat. Ale ona je hrozný introvert. Každé ráno se bojí, že jdu do školy. A nejméně jednou za týden, když ji vedu do té školy, se mě zeptá, jestli tatínku opravdu bude platit, že až budu na tom gymnáziu, tak mě budeš učit. A na závěr se můžete podívat na osobní medailonky jednotlivých laureátů. Já jsem po gymnáziu přemýšlela, na jakou školu bych se měla přihlásit, protože mě vždycky bavilo kreslení, malování a modelování. A přemýšlela jsem teda, co dál, takže jsem si vybrala pedagogickou školu Kroměříži, obor učitelství pro mateřské školy. Když jsem přišla na mateřskou školu Zahradní v roce 2006, tak zde byla keramická pec, kterou vlastně pořídilo město Otrokovice z prostředků města a vlastně zasloužila se o to tehdejší vedoucí paní Polášková a my jsme ten kroužek rozjeli s paní Šelkou Budkovou. Musí být každá hodina jiná. Já si nedovedu představit, že bych měla každý den dělat to stejné. Vždycky se musím připravit, musím vymýšlet a to mě velmi baví, takže se různě potuluju po knihovnách a po internetu a zháním si pořád nové a nové nápady. Taky mě baví vymýšlet program na besedu, když máme akademii. Vlastně vymýšlím tu choreografii a vybírám písničky nebo dýňové slavnosti a vždycky se snažím vpašovat do každého zaměstnání nebo do jakékoliv akce tu výtvarku. Takže si myslím, že je to pro mě veliká výhra, protože mě to nesmírně baví a bavilo. Nejkrásnější je, když přijde dítě, které je velmi nesmělé, nemá třeba ještě 3 roky, ono to v tom dítěti všechno je, to dítě je hotové, jak říká pan Dušek. Je v něm úplně všechno, ale teď je na tom pedagogovi, jak to z něho vytáhne, jak to vynese na to světlo. A každé dítě umí kreslit, úplně každé. Učitel, vychovatel se musí narodit. Musí ho to hrozně bavit.
musí to být v něm musí chtít. Pokud nechce, tak ty nápady nemá. Já jsem vystudovala pedagogickou školu a specializaci mám výtvarku tělocvik. Ten tělocvik jsem zúročila do 50 let, kdy jsem trénovala. Napřed hrála aktivně basketbal, potom trénovala basketbal. No a jak člověk potom, jak mu ty roky přibývají, tak ten sport už sleduje jenom pasivně a aktivně jsem se dala na tu výtvarku, pracovku. A ty ruční práce, já si myslím, že chybí. V rodinách chybí už rodiče, maminky se nevěnují, babičky ještě některé ano, některé pletou, háčkují, ale já si myslím, že každý by měl zkusit i pracovat rukama. Ne všechny děti, nejde jim to ve škole, ve vyučování, takže se mohou realizovat ve družině a tam jim nabízíme ty činnosti pracovní, tu práci rukama. A můžu říct, že je to i baví. Když se vtáhnou, tak je to i baví. Já myslím, že to jde vidět na těchto dětskách, protože tady ta děvčata jsou sedmačky a chodí od první třídy. Teďko už do družiny vlastně nemohou, tak chodí aspoň do té pracovky. Takže to mám opravdu, opravdu radost. Mě baví vůbec práce jako taková, sama o sobě. A konkrétně, když se jedná o děti, které mají nějaké znevýhodnění nebo postižení, tak je velmi zajímavá ta práce vymýšlet vůbec, jak podat tu danou látku, upravit, přetvořit tak, aby to bylo pro dítě pochopitelné, zajímavé, srozumitelné, aby mohli taky dosahovat takových úspěchů jako běžné děti ve třídě. Takže to mě přijde na tomto nejzajímavější. A když se to pak povede, to dítě tu látku pojme a ještě je úspěšné a samo to zažije, tak to je dvojnásobná radost. Já jsem vlastně vystudovala učitelství německého jazyka a spoustu let jsem němčinu učila na střední škole. A když jsem se pak po rodičovské dovolené vracela do práce a přijala jsem místo asistentky pedagoga, tak jsem to považovala, že je to na přechodnou dobu na chvíli, ale moje tehdejší dítě už před těmi 8 lety bylo první dítě s poruchou autistického spektra, s kterým jsem se vůbec v životě setkala. A ta práce mě už tehdy natolik zaujala, pohltila a vůbec problematika toho autismu, že už jsem nehodlala hledat něco jiného a už jsem u toho zůstala. A prošlo mě už několik dětí právě s poruchou autistického spektra i s jiným postižením rukama a ta práce mě baví. Tak já si myslím, že hrozně důležitý je vzájemný respekt a partnerská komunikace. Hrozně mě baví to, že vidím zájem dětí. Vzhledem k tomu, že jsem se dostala k tomu, že vyučuju finanční gramotnost, která si myslím, že je v současné době velmi důležitá, tak vidím u mnohých žáků opravdu zájem o to, že chápou, že to je věc, která je pro ně důležitá do života a doufám, že si z toho taky něco odnesou. Já pocházím z učitelské rodiny, už můj dědeček byl učitel, maminka učitelka a mě tato práce zajímala už od mládí, od malinka, když a záleželo na tom, kde jsem se zrovna nacházela. Když jsem byla ve školce, chtěla jsem být učitelkou ve školce, když jsem byla na základní škole, tak jsem chtěla učit na základní škole a u toho už jsem teda zůstala. Administrativa se mění hodně, nárůst papíru je opravdu výrazný, ale ať si pořád nestěžujeme, nějak s tím bojujeme a určitě to zvládneme. Určitě by měl být kvalitní učitel, přísný, ale současně laskavý a spravedlivý. Práce jsem se dostala tak, že jsem se přihlásila do výběrového řízení. A na Sloníčku jsem vlastně pracovala dřív jako externista, takže potom po škole jsem se rozhodla, že by to mohl být můj směr pracovat s dětma. Vyšlo to. A baví mě na tom to, že ta práce je po každý den úplně jiná. Pořád je tady něco nového, setkávám se s novými lidmi,
Baví mě teda různorodost, super kolektiv. Čerpám hodně z toho, že sama mám děti, takže jsem taky s nimi chodila do nějakých takových kroužků, takže nějaké ty materiály, informace čerpám ze svých zkušeností, které jsem sama nazbírala, když já jsem navštěvovala tyhle kroužky. Občas navštívíme nějaký ten seminář, který pomůže trošku s inspirací, výtvarné materiály, nějaký internet, pomáháme si i s kolegy, takže takové různé. Kde se dá, tak tam čerpáme inspirace. Každý ten pracovní den je jiný, podle záleží na tom, když mám kroužky nebo nemám kroužky, takže ráno přijdu do práce, chvilku se věnuju nějaké té papírové práci, potom když mám dopoledne vlastně kroužek pro rodiče s dětmi, tak 2 hodiny trvá ten kroužek. Potom zase nějaká ta papírová práce, příprava na kroužky, příprava výtvarných činností, je i o víkendech. Sluníčko pořádá spoustu akcí, teď třeba začne zase sezóna takových těch parkových akcích venkovních. Chystají se už i tábory od ledna, takže je to práce i o víkendech. Tak já jsem měla nastupovat ve Svitu hned po škole a musela bych brzo stávat a tak dále. Vždycky se mě bavilo, chtěla jsem být učitelkou, ale bohužel jsem nebyla pionýr, takže mi to nevyšlo. A jak jsem jela z toho Svitu, tak jsem si sedla vedle bývalého zástupce na učnovce v Napadlí a on řekl, a nechcete jít k nám učit, no, takže prodlužte si prázdniny. Tak jsem se dostala k učení. Za prvé chemii mám ráda a za druhé všechny děcka jsou jiné a člověk musí to s něma umět, aby vůbec vyšel, a myslím si, že to celkem s něma zvládám, takže problémy nemám. Tak je neustále něco nového, třeba v organice by je nové chemické názvosloví, tak člověk se to naučil. Já už učím tak strašně dlouho, že už to je vlastně samo. Děcka se diví, že chodím bez příprav do třídy a můžu učit z placu, ale jsou taky předměty, které mám nové, jako jsem učila loni 4. rok metabolizmy, biochemii, to jsem se musela opravdu připravovat, znovu učit, ale dalo se to taky zvládnout. Překvapuje mě, že čím dál tím méně děcek ta chemie baví. Přesto se přihlásí na chemickou školu, ale zase se musí najít nějaký přístup k ním, aby je to začalo bavit a většinou to zvládají, takže si myslím, že to je taky v pořádku. Chemie má budoucnost hlavně v našem regionu, kde máme plno chemických podniků, jako je Factra, Greiner, Barum, takže si myslím, že si vybrali správně a tady jdou uplatnění. Tady je zajímavé na naší škole, že oni mají laboratoře každý rok hodně a navíc děláme ještě třeba tu noc alchymistů, tím děláme takové ty zajímavé vybuchující a světelné pokusy a to je baví velice. Hlásí se sami, nemusí nikoho nutit, takže si myslím, že celkem jsou pro tu chemii zapálení. K povolání učitelky jsem dostala tak, že jsem chodila ráda do školy vždycky, tak jsem prostě nějak nepřestala. Tak teď učím němčinu a ruštinu, když je potřeba, tak učím i angličtinu. Povolání je úžasné z toho důvodu, že nemůže být nikdy nudné, pořád se něco mění, zvláště tedy v cizích jazycích, vyvíjí se samotné jazyky, mění se situace v těch zemích, jež jazyky se učíme, máme neustále množství nových materiálů, učebnic, no a v neposlední řadě mladí lidé se mění, jsou jiní než bývali a to, co je pro ně to nejvzácnější nebo to nejdůležitější v dnešní době, to je motivace, kterou asi ty starší generace neměly. Se to učili tak teoreticky a nevěděli, jestli se s tím jazykem někdy potkají nebo ne. Ty priority se mění. Jednu dobu byla trošku němčina v nemilosti, ale teď si hodně studentů vybírá němčinu. Možná proto, že opravdu žijeme ve střední Evropě a máme německy mluvící sousedy a jak si v to povědomí je, že to je jazyk velmi důležitý. Ale mám i spoustu ruštinářů. Politická situace to ani neovlivňuje. Já si myslím, že si lidé uvědomují, že jazyk není ničemu vinen, že jazyk za nic nemůže a že je dobré umět hodně jazyků. O angličtině ani nemluvím, to už ani neberem za cizí jazyk, to už musí umět vždycky všichni. A teď, kolik dalších jazyků budeš umět, tím budeš mít lepší situaci na trhu práce, ale i v soukromí. Jazyk se vyvíjí, situace se mění, přibývají nové materiály, mění se metody v závislosti na tom, jak se mění mládež, takže je to práce opravdu pestrá a nudit se při ní nikdy nemůžete.
tomuhle povolání jsem se dostala neúplně přímou cestou. Vystudovala jsem vlastně střední ekonomickou školu. Až na střední škole jsem se rozhodla, že bych ráda učila. Dostala mě k tomu vlastně moje láska k českému jazyku, konkrétně k literatuře. Takže potom už při práci v bankovnictví jsem se rozhodla začít studovat právě vysokou pedagogickou školu se zaměřením český jazyk občanská výchova. A vlastně na téhle škole působím od loňského září. Takže zatím jsem takový nováček v oboru, ještě dostudovávám, takže nemůžu ještě říct, že jsem se úplně k tomu povolání dostala, ale spíš se k němu tak postupně dostávám, ke všem těm aspektům jednotlivým té práce. Nejvíc mě baví určitě to, že se pořád učím něco nového, což mě vlastně strašně motivuje k tomu dělat tu práci, co nejlíp to jde. Spolupráce s dětma je různá. Samozřejmě někdy je skvělá, někdy je méně skvělá, ale to jsou klady a zápory, jaké má každé povolání. Tady konkrétně na téhle základní škole působím střídavě jako asistent pedagoga, střídavě jako učitelka. Vedu tady také čtenářský klub, působím ve školním klubu v odpoledních hodinách, kde se věnuji dětem převážně z druhého stupně. A potom vlastně, když mi skončí vyučování v téhle škole, tak ještě působím jako lektorka na jazykové škole Enjoy English tady v Otrokovicích. Myslím si, že určitě nejvíc by se měl zlepšit vztah učitel a žák, ale také učitel rodič, rodič a žák, protože je to nekonečný koloběh. Pokud nefunguje jedna z těchto spoluprací, tak se to pak odráží na těch dalších dvou. Moje hlavní činnost je v průběhu školního roku připravit děti ve věku od 8 do zhruba 14-15 let pro získání prvního státního rybářského lístku. Jedenkrát týdně se scházíme na DDM Sluníčko, kde se zaobírají předpisy, zákony, teorie rybolovu a máme i tam praktické věci, jako že se učí vázat háčky, udit se, připravovat lovu a podobně. Samozřejmě teorie je jedna věc, snažíme se jim to i zpříjemnit, takže na začátku a na konci kroužku je víkendový pobyt na táborové základně DDM Sluníčko na štěrkovišti, kde si vlastně zkusí poprvé legální formou zachytat ryby. My je seznamujeme s těmi, kde dělají chyby, jak se mají u té vody chovat a podobné věci. Vyvrcholení toho je potom týdenní rybářský tábor, který se vždy vnese v nějakém duchu. Dneska ty děti jsou takové akčnější, vymlouvají se na všechno možné, ale potom nejkrásnější je, když chytnou tu první rybu a s rozzářenýma očima ji běží ukázat nadšení, že mají vlastní úlovek první a vlastně je to začíná teprve bavit, protože ta rybařina není o tom chodit k vodě a tahat jednu rybu za druhou, ale najít si ty ryby, vysedět si je, být v klidu, pozorovat tu okolní přírodu a podobně. Je to takové krásné vidět, že to, co jsme učili od těch 9-10 let, potom oni promítnou do toho celoživotního koníčka, jsou v tom tak dobří, že si někdo najde jako vlastně svoje tváře na své produkty. Tak to byly naše letošní nejlepší pedagogičtí pracovníci. Těším se na viděnou zase příště.